Takže vás opět i s panem Jesse Jamesem zdravíme, opět z lesa a na dneš... A ve čtvrtek 26.10. se vám opět i s panem Jesse Jamesem hlásíme a zdravíme vás opět z lesa. Za letního počasí, krásným, podzimními barvami a sluncem zalitým odpolední vás vítáme a zdravíme opět s panem Jesse Jamesem u dalšího houbařského videa. A opět vás zdravím u dalšího videa a tentokrát to bude video takový trošku speciálnější. Ano, ty záběry, co jste viděli teďko na začátku, tak na ty jste zvyklí ve všech mnou vydaných videích, ale protože jsem se trošku prohraboval ve starých záběrech, vlastně co mám natočený za léto a podzim, takže jsem tam našel spousty materiálu, který jsem vlastně nikdy nepoužil, oni ani použít nešli, protože se de facto nepovedli a já jsem je ještě nestačil vymazat. A je jich celkem dost, tak jsem si říkal, trochu jsem se k tomu odhodlával a nakonec si říkám, co, jste moje publikum, tak máte právo to vidět a myslím, že se tomu upřímně zasmějete. Prostě zkrátka jsou to záběry, které se mi nepovedly na poprvé natočit, takže to nebudu zdržovat. A pojďme se na to podívat. Jo, a potom ještě bude jedna vychytávka. Těšte se na ní. Když napíšete špatnou, vůbec nic se neděje, jde spíš o to, že si vlastně řekneme... Takže jo, pište správné odpovědi do komentářů a... A další e-mail mi přišel od paní Lídy. A další e-mail mi přišel od paní Lídy. Takže z lesa se vám hlásíme a zdravíme... Zdraví. Takže z lesa se vám hlásíme a zdravíme vás i v neděli. No, jinak vás všechny... Jesse, ne, ty si musíš sednout, buď v klidu. Ne, pojď obráceně. Pojď tady. Já vždycky musím přinutit, aby dělal nějakou pózu. A nebo běž. Pojď si sedni. Sedni si. Tak. Jesse, já budu takhle tady, jo, s tebou. No, hodnej, hodnej. Takže pro dnešní video to bude zase všechno. Takže Lído, děkuju. Takže paní Lído, děkuju za e-mail a rádo se stalo. Tak, se heď, já buď hodnej. V první řadě zdravíme i s panem Jesse Jamesem. A mám tady taky jeden mail, který bych chtěl teď vyřídit. Pozdrav, poslal mi ho Pavel z Kladna. A poslal mi krásné fotky houb a zároveň poslal mi ho Pavel z Kladna, posílá mi krásné fotky houb, například tyhle ty koše. Přátelé, v první řadě chci tady, prdele, ustagnovat, tak budu točit tyhle ty, tak budu točit videa, kdy vlastně mi budete... Ale když to takhle nebude růst, tak budu točit tyhle ty videa. Další fotky mi poslala paní Anna, která už jsem zmiňoval v minulém videu, posílala fotky. Takže pro dnešek to bude opět všechno, už se zase stmívá a... Takže vás oběd oba zdraví. Opět vás oba zdravíme z lesa. Tak můžem, ne. Tak budu točit videa, kdy vlastně mi budete... Ale když to takhle nebude růst, tak... Takže nebylo toho za stolik, já už jsem většinu těch záběrů stačil vyházet, ale do budoucna to určitě nebudu dělat, budu ty záběry skladovat a jednou za čas z toho udělám video, protože si myslím, že to je docela sranda. A nicméně, aby tohle video nebylo úplně tak krátký, tak jsem se rozhodl, ještě mám tady natočený nějaký záběry, co jsme udělali s Jardou Malým, když jsme byli v jižních Čechách. A Jarda Malý je takový srandista docela, i když mě to úplně docela nejde, protože já když si mám z někoho dělat srandu, tak neudržím smích a většinou se prozradím. To sami uvidíte v následujících záběrech. A my jsme vyzkoušeli v jižních Čechách, jestli tam lidi znají Otíka Faráře, což je postava, kterou stvárnil Luděk Kopřiva, jak víte,
v trilogii Slunce, Seno, prostě, a my jsme vyzkoušeli, jestli lidi znají tuhle postavu v Jižních Čechách. Takže se na to pojďte podívat. Dobrý den, můžem se zeptat, prosím vás. Dobrý den, ano. Znáte to tady? Ano. My scháníme, jestli víte, Otíka Faráře. Tady říkali, že to je někde tady v té ulici, nebo tadyhle někde, že by to mělo být. Ježiš, Otíka Farář, tak to ne. Neznáte ho. No, no tady, to tady, že to je tady vedle toho. Že když se jede jako tady, jak se má odbočit na Kácov, no, tak rovně, a tady by měl někde bydlet v tom. Ježiš. No, nevíte, jo. No, tak to nevím, tak to, jestli to byl to. Počkejte, já se zeptám. Otík jako příjmení, jo? Ne. No, on se tak jmenuje, Otík Farář, no. Ale tady Otík, tady jsou Lonskovi, Krásovi. Ty Kráso, to bych neřekl. Otík, Otík Farář tady by měl někde bydlet, no. Nebo, jestli to... Jestli to myslel, no. Ahoj, prosím tě, Otík Farář, kde bydlí? Otík. Bo tady napsaný, no, je to... Prej tady někde směrem na Káco. Ne, nevíš. Tady ve Zdislavicích, že jo? Ježiš, tak rodák taky nevíte, jo, nevím. Mm-hmm. A nevíte aspoň, kde jo, bydlí? Jo. A nevíte aspoň, kde bydlí Cecilka? Otík Farář, nevíš? No, kde bydlí? No. Ne. No, tak ale jde, a pak ve Zdislavici? No, mělo, no, by to vysat tady, no. Ale to je jedno, jak to zkusíme. Tady ještě říkali, tady to silo, že tam je. No, tak to zkusíme. Dobrý, hele, tak nic. Hele, najdem tu Cecilku a ona bude vědět, kde je Otík. Dobrý, hele, tak jo, čau, já se když tak fakt ozvu. Ale tak děkujem, no. Nikdo, ani rodáci nevědí, tady jsou akorát Lonskovi, tady máte pět Krásů. Aha. Tak děkujem, no. Není za co. Dejte se krásně, bylo nám potěšením. Takže pro dnešní video to bude opět všechno. Já doufám, že se vám i tohle video líbilo a dáte k tomu like. Občas takovýhle video udělám, když vyrazím někam s Jardou Malým, tak ten je srandista a občas si takhle srandu z někoho uděláme. Nicméně budu dělat i tyhle ty sestřihy těch mých nepovedených scén, který jsem nenatočil na poprvý, nebo kde byly takový ty nějaký přeřeky a tak dále. A nezbývá mi dodat, že i s panem Jesse Jamesem, s věrným parťákem, se s vámi loučíme, těšíme se na vás u dalšího videa. Takže ať vám slouží zdravíčko hlavně, vám mladým, ať to jde ve škole. Mějte krásný nálezy, mějte se nádherně a zatím ahoj.